Žloutenka se bezprostředně vlastně po narození není běžná, nebo ta se nevyskytuje. Ta se objevuje až v následujících dnech, většinou do těch 48, 36 hodin se postupně rozvíjí, takže se sleduje. Jakoby dítě, které se žloutenkou, vlastně to musí být nějaký závažný stav nebo něco taková, nějaký problém, který čekáme, aby mělo dítě žloutenku hned při narození, což s tím se prakticky nesetkáme, ale musíme se to vždycky se to musí sledovat. Pokud dojde ke žloutence, zase závisí na její jakoby výšce. Ta žloutenka se hodnotí vlastně podle určitého grafu, ten je dán, a hodnotí se tam věk toho dítěte plus hodnota té, nebo v tom grafu je zanešena vlastně věk dítěte a hodnota té žloutenky. Z toho nám potom vyjde, v jakém pásmu se to dítě nachází, je to takzvaný Hodrův graf, a podle toho zase postupujeme stran terapie. Pokud jsou ty hodnoty nižší, můžeme začít vlastně pouze takovým sluněním, potom můžeme přidat tabletky. Pokud je ten stav jakoby větší, závažnější, je potřeba vždycky vyloučit, aby se nejednalo o infekci. Protože u novorozence může infekce probíhat pouze pod obrazem žloutenky, to znamená, že to dítě nemá třeba jiné příznaky, ale je tam třeba dominující ta žloutenka. Pokud vyloučíme infekci, tak budeme dál jakoby postupovat u té v léčbě té žloutenky a můžeme stále mít dítě s maminkou na pokoji, protože zajistíme mu fototerapii přímo vedle lůžka. Takže vlastně vedle lůžka maminky. To znamená, že vlastně to dítě má stále u sebe. Pokud samozřejmě pokud by tam byla infekce, tak pak se to samozřejmě řeší jináč. Pokud je to závažnější infekce, dítě se musí dát na jednotku intenzivní péče a tam potom probíhá terapie, samozřejmě už odpovídající tomu závažnosti stavu.